Pojďte, nebojte se, vychoďte je, ať to tady vítáte blesky. Jinak přátelé, a hlavně Matovat, tohle jste váš ples, vy jste v tohle soudili celebrity a hvězdy maturitního plesu, tak si to užívejte a usmívejte se do těch fotoaparátů. Těch fotoaparátů je tady opravdu velikánská hromada, je škoda, abyste o tuhle fotografii přišli. Nebo se teď koukou, když se ufotňáte, tak výborně. Už jak to dopadá, když to vyfotí, každý tam dělá nějaký ošpělej obličej, není to hezký. Tak, ještě poslední 10 sekund. Tak, kdo ještě má nějaký foťák, ať to tam pěkně střílí. A děkujeme.